Dobré ráno, dneska je pondělí, je 27. myslím. 27. včera bylo 26. A já vás zdravím u tohoto videa. Bude to vlog a bude to vlog pouze do středy nebo do čtvrtka, protože v pátek je 1. A to se chci zeptat už rovnou, jestli chcete vlogmasy, jestli chcete denní vlogmasy, nebo třeba 2-3 dny smíchat dohromady, aby to video třeba mělo nějaký ten čas, nebo je vám to jedno. Já to budu asi míchat. Budu to míchat, třeba jeden den vyjde denní vlog, potom vyjde třeba vlogmas 2 až 3 dnů. Uvidím. Už mám hodně plánů na prosinec, nebo plánů. Samozřejmě práci. Jdem na hory. Přítel se domlouval v práci, že by někam jeli, tak jako vymysleli hory. No, takže jdem na hory. Minulý týden nebylo video, nemohla jsem nějak najít energii ani motivaci do toho, takže jsem se nějak nepřemlouvala, nic takového. Ten byl týden a za chvilku do práce, mám raní, mám od 8:35 do 15:05, akorát jdu dřív, protože prostě musím si dochystat pár věcí, tak abych to stihla, tak jdu dřív. No a potom jdu na 4 do Billy. Vůbec mě tam nechce, ale absolutně, že vůbec. Ale říkám, dokupu si první 2 týdny v prosinci a potom padla. Takže tak. Už je 10:41, hrozně rychle to utíká. Lidi furt chodí, což jsem ráda, ale i když nechodí lidi, tak to utíká i tak, takže nevím, jako... Už jsem skončila a ve 4 mě začíná Billa. Takže jdu ještě do Billy. A jo. Já už jsem konečně po celém náročném dni doma. Zítra mě čeká úplně stejně náročný den, až na to, že stihnu jít dom, na ty kafe, pojíst pořádně a pak teprve jít do Billy. Koupila jsem v Bille tenhle balící papír, je z Medvídkem půl, takže... No a jak jsem říkala, že dělám přítelovi na prosinec adventní kalendář, tak jsem mu na 1. den koupila tenhle KitKat. Byl ve slevě. No a já mám tady tenhle Kinder, takže se může potěšit, že každý den si spolu budeme otvírat políčko. Dobré ráno, dneska je úterý, je 7:26. Já tady ještě jsou v pyžamu, ale už se půjdu přeslat a už půjdu, protože dneska jdu na druhou pobočku a tak tam budu, ale jenom do 11:50, takže budu brzo doma a pak jdu do té Billy. No a zítra jdu znovu na raní. No. A já tady teď papám tady tohle cookies s arašidovým máslem. Můžete to vidět u mě na TikToku v haulu z Actinu, takže se určitě podívejte. Já jsem vám ho nenatočila, ale tak já vám potom ukážu, co jsem si tak jako koupila. To mám vlastně teď jenom na chvilku, aby mě to zasvětilo. Já snídám až v práci, protože nemůžu snídat takhle brzo. Takže jsem si dala něco takového. Zadu si dobili ještě pro můj oblíbený 2barevný croissant. A mám k tomu ještě tady tu flapjacku Strawberry Fields. Jsem zvědavá, jak bude chutnat, protože jsem ji ještě nikdy neměla. Já jsem jenom to cappuccino a to caramel toffee. Takže jsem zvědavá.
Dobré ráno, dneska je středa, já se chystám do práce, už jsem pěkně namalovaná, nevím, jak to vypadá, doufám, že aspoň trošku dobře, protože jsem si dlouho nedělala ještěrky. Neptejte se, proč ještěrky, prostě my tomu říkáme s přítelem ještěrky a ještěrky to prostě budou, jo. Včera už jsem se vám neozvala, já jsem byla úplně vyřízená, já jsem přišla z Billy, šla jsem o 2 hoďky dřív, protože prostě jsme byli tam 3, tak mě pustila mě, takže jsem končila v 7. Před 7:30 jsem byla doma, šla jsem se umýt a šla jsem fakt jako spát a já jsem třeba od 8:30 úplně vytuhla, spala jsem, jo. Takže jsem se teďka nějak jako aspoň trošku dobře vyspala. Dneska jdu na raní a pak jedu za přítelem. Vezu mu tady tuhle tašku modrou, kde má už nějaké ty adventní věci a tak. Ona je moc velká, já jsem to jaksi nevychytala, ale normálně prostě je plná. Plus tam mám dárek ještě jeho mamce na Vánoce, který si schovám už u něho doma, abych ho potom musela tahat. No a ještě musím vymyslet pro jeho tačku nějaký dárek. Tam svítí sluníčko. Už je 9 a já už jsem právě otevřela a doufám, že to rychle uteče dneska. Uteče, klasicky, takže už se těším, co mě dnešek přivede a jo, už se těším i na přítele. Já bych lidi v mojí rodině někdy přizabila za to, že dávají prázdnou krabici s mlékem, vole, do ledničky. Dobré ráno, dneska je čtvrtek 30. listopadu. Nemůžu věřit tomu, že konec listopadu až zítra je prosinec, poslední prostě měsíci v roce. Já už jsem se vám včera nějak neozvala, protože jsem odpoledne potom letěla na Buzela, jsem za přítelem, takže jsem byla s přítelem, odpočinula jsem si a hrozně ráda s ním trávím čas. Takže tak, dneska mám odpolední, takže teď dopoledne já si potřebuji jít zkusit lyže, potřebuji si zkusit boty na lyže, víme, a půjdu si pořádně uklidit, protože už by to aj chtěla trošku i někdy uklidit.